Ahoj, tady je Radžníš a já vás vítám u Tarotskopu na rok 2019. Dříve než se pustím do výkladů z karet, rád bych vás pozval také na poradnu nebo na pohotovost, kterou mám v průběhu týdne. Pokud potřebujete poradit ve vašich otázkách, ve vašich záležitostech, pokud vás něco trápí, tak nezapomeňte, že jsem tu pro vás každý týden online, nebo pokud byste chtěli videovýklad, lze ho objednat v mém e-shopu. Všechny odkazy jsou v popisku videa. No a já si tady už budu míchat anděle Hvězdného Avalonu a vytáhnu jednoho, který bude společný pro nás všechny. Pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Tak který to bude? Co budeme všichni tak nějak řešit společně? Beviel. Takže Beviel, nebo respektive tady Beviel, já se trošičku posunu, abyste ho dobře viděli, hovoří o určité složité situaci, takže nemůžeme předpokládat, že v roce 2019 se všechny situace budou vyjasňovat hned, ale všechny ty složité situace v nás budou probouzet něco tvůrčího, abychom se vlastně postavili ke všem těm věcem tvůrčím způsobem. Takže ty složité situace to nejsou proto, aby nás nějakým způsobem trestali, ale proto, abychom v nich poznávali nějaký svůj vnitřní potenciál. Skutečná změna nastává uvnitř tebe, říká, že pokud budete chtít svoji situaci změnit, budete muset vždy začít od sebe. A ta informace, že lidé kolem vás to cítí, je informace, že teprve až když to lidé ucítí, že ta změna nastala uvnitř vás, tak vás nějakým způsobem budou následovat. Tedy nebudete moc chtít po lidech, aby vás následovali dřív, než tu změnu uvnitř sebe nastolíte. Zřejmě v těch tarotskopech se nám ukáže, o jakou vnitřní změnu v případě jednotlivých znamení půjde. Složitá cesta životem je tvým největším darem. Takže i na konci příštího roku bude potřeba poděkovat za tu složitou situaci, za složitost těch věcí, ne se tam na tu složitost hněvat. Spojení s anděli, to nám říká, abychom na něj nezapomínali, aby jsme nezapomínali na to, že za námi je náš anděl strážný, že se na něj můžeme obrátit pro radu. Moudrost poznání, to je to, co vlastně získáme. Čas, úkoly, bude potřeba čas a bude potřeba přijímat také ty úkoly, které nám ten život staví do cesty. Požehnání, budu si brát z těch úkolů pro sebe to nejlepší. A jako poslední informace, jdeš za svými sny, že ano. Že i to, když ta situace je složitá a když se nám nedaří, tak to neznamená, že bychom na své sny měli zapomínat. U toho Beviela mi chodí říct, že pokud žijeme nějakou malou skutečnost, malý život, jsme determinováni místem třeba, kde žijeme, nebo svoji vlastní finanční situací, ve které jsme, tak může být hodně obtížné si udržovat tu energii snů, protože nám v ní není dobře. My, když začneme snít, tak energeticky začneme expandovat. Když budeme chtít vytvořit matrici, proto, aby se nějaká přání uskutečnila, budeme se muset naplnit radostí, obrazotvorností, krásnou energií, na kterou ten vesmír zareaguje. A pak se toho budu muset vzdát. Takže se vlastně smrštím do své vlastní situace. A bude mi připadat, že to je vlastně celé k ničemu. A budu se tam tak nějak zoufat. A mě chodí pod tím Bevielem, abyste tam nebyli trudnomyslní a malomyslní, abyste byli ochotni být vděční za všechno, čeho se vám dostává, i třeba za ty nepříznivé podmínky, protože v nepříznivých podmínkách také rosteme. A mě to tady vede k myšlence, že vlastně i tento YouTube kanál začal vznikat v době, kdy jsem byl právě v tomto postavení, kdy jsem tímto procházel, takže vám nedávám žádnou radu, kterou bych neuplatnil někdy pro sebe. Takže si dobře zapamatujte poselství Beviela, mějte ho na zřeteli v průběhu roku 2019. No a teď už se pojďme podívat, o čem to tedy pro nás bude. Užijte si to. Milé ryby, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho tarotskopu. Já si tady zamíchám kartičky. Tarotskop vykládám se všemi svými kartami, které jsou dostání na Game Crafter, pokud byste měli zájem. Odkaz je v popisku videa. A mrkneme na to. Mrkneme na to. Co si pro vás karty připravili? Budete trošičku bojovat s druhými lidmi. Ukazuje se tady docela dost na takovou neomalenost druhých lidí, která vás bude sužovat, ale také vás to dotlačí do takové nevýhodné pozice. Nevýhodné ve smyslu vynucené. Ta neomalenost se projeví, až když budete v té vynucené situaci. Může tady být nějaká nemoc, únava, přetížení fyzického těla. A to je takový vstupní bod, jo, že vlastně vy do toho nového roku jako nevstupujete úplně, řekněme, svěží, radostní, ale spíš takový utápnutí, jo. Utápnutí, unavení, nemocní, přetažení. Jako kdyby to všechno vlastně stálo na vás. A já se ptám, co vás tady vlastně nejvíc utlačuje, a vychází mi tady ta spravedlnost, jakože jste tady v konfrontaci s nějakými vyššími silami, které si trošičku představují vás jinde, na nějaké jiné cestě. Zároveň někteří z vás budou dotahovat právní věci nebo papírové věci, aby bylo všechno jakoby na papíře. A chodí mi, že tady může být i výpověď z práce, která vás má posunout k nějakému dalšímu levelu, k podnikání. Chodí mi, že pokud by tady byla výpověď, pak by byla díky nějakým pomluvám, nebo že by se to tam nějak celé přihustilo na tom pracovišti. Zajímavé je, že vy si tady hodně držíte iluze, jo? Že se nechcete vzdávat iluzí ve svém životě, tak nějak to vidíte všechno víc na růžovo, máte pocit, že budete vydělávat, máte pocit, že se vám bude dařit, jestli tam plánujete nějaký třeba stěhování nebo nějaký další level v tom svém, jako v té své životní úrovni, a tohle to vám překazí ten plán. A chodí mi, že to je jakýsi proces, který trvá určitou dobu, co znamená, nenastane to tím, až odzvoní silvestrovský zvony. Může to přijít díl, může to přijít až třeba i někdy v červenci. Že se tady na to jako zadělává. Jo, zadělává se na to právě těmi růžovými brýlemi, které si nesete. Je tady potřeba tvořit nějakou vizi, ale zajímavé je, že vy vlastně si tvoříte tu vizi až jako pozdě, kdy k tomu budete potřebovat poměrně dost takové vnitřní sebedisciplíny, kdy se budete chtít opřít sami o sebe, o to, co jste dokázali, o nějaké své postavení. A pak je tady čekání na příležitost, které trvá delší dobu. Takže to skoro vypadá, že díky těm růžovým brýlím vy nebudete schopni reagovat v čase, když se ty změny dějí. Že jako nejste připraveni ten moment. Že jste tak, dejme tomu, 2 až 4 měsíce pozadu. No, že už vlastně teď v tu chvíli, kdy to posloucháte, je jakoby pozdě. A pokud ještě nevnímáte žádné změny, které mají nastat, tak možná je nejvyšší čas si začít dělat, představit, co bych chtěl v životě dělat, pokud už vám chodí co, jak toho dosáhnu, jaký kroky k tomu mám udělat. Že vlastně vy si máte, pokud je to ještě možné, připravit, řekněme, tu půdu pro něco nového. Může tady někomu z vás pomoci otec. Jo? Může vám dát nějaké zázemí nebo půjčku, nebo vám může nějakým jiným způsobem pomoci. A trošičku vám to usnadní takové to živobytí, jo? Že budete mít na jídlo, budete mít, nevím, na nájem, že tam nebude takový prolaps. Já si tady vezmu karty jak nahoře, tak dole. Chodí mi tahle karta. Volba. I když tady tyto karty vyloženě nehovoří o volbě, volba je to, k čemu vlastně dojdete. Vy budete postaveni do situace, kdy budete volit, ale ta volba neprobíhá vyloženě na té vědomé úrovni. Je tam ten moment toho, že jste k tomu dotlačeni. Princip nahoře společná zábava. No to vy si tak nějak představujete, jo? Že tam jako všichni se baví, všichni jsou friends a všichni jsou kamarádi a přesto je v tom hodně jako osamocení. Vašeho vnitřního osamocení a vy tam, jako kdybyste měli touhu potom najít někoho, s kým můžete jít tím životem víc jako upřímně. Takže ty růžové brýle, když sundáte, a ona ta karta je krásně růžová, růžovo-modrá, tak zjistíte, že skutečně ne všichni ti, kteří se s vámi baví a kteří se s vámi baví, tak nejsou těmi souputníky, se kterými vlastně ve výsledku půjdete. Že naopak se vlastně postarají o to, abyste šli svojí vlastní cestou. Za to jim potom poděkujte. Jo, neříkám, že byste za nima měli jít a říct tak dík, že mám teda výpověď. Ale díky v duchu za to, že mi umožnili najít si novou cestu. Když se ptám špalíčku, co je pro vás nejdůležitější, tak tady nám vychází náhoda. Ono to celé vlastně trošičku vypadá jako taková náhoda, ale řekněme, že to tak není. Jo? My víme, že to je způsobené těmi růžovými brýlemi. Já si tady vytáhnu 3 věci, 3 kroky, 3 věci, které byste měli mít v průběhu celého roku na zřeteli. Jo, co vám pomůže vystoupit z těžkostí. Vzdělávej se, máš na to, takže učit se nové věci. Možná si doplnit vzdělání. Vrtoch znamená, že ti něco chybí. Pokud už cítíte, že prožíváte ten vrtoch, že vlastně mě ten vrtoch totiž říká něco na způsob vlastně si vymýšlím hlouposti, když vlastně všechno běží, funguje tak, jak má. Ten vrtoch je skutečným vrtochem. A jakmile zjistíte, že bazírujete, to je možná to správné slovo, na nějaké věci, možná, že vám vlastně něco chybí a vy nemusíte přijít na to, co to je. Takže jakmile začnete v průběhu roku na něčem bazírovat a přitom to bude nějaká bezvýznamná věc, tak si uvědomíte, že vám chybí nějaký vnitřní pocit sounáležitosti třeba. Jo, možná, že to osamocení tady, to bude vaším tématem. Třetí. Loučíš se, protože víš, že čas jí dál. To je přesně to, co tady já pořád vidím v té kartě. A to je to, za co vy vlastně poděkujete, že vy potom nebudete vidět jako náhodu, že kolem vás byli neomalení lidi a pomluvili vás a nebo vás okradli, nebo že jste se dostali do situace, do které dostali, že tam nebude žehrání, ale bude tam poděkování, takže se rozloučíte, protože vnitřně budete vědět, že je čas jít svoji vlastní cestou. Takže vám se pomocí toho Beviela vlastně tady rozkrývá teprve ta složitost. Ta složitost tam teprve nastoupí, ale já se toho nebojím, protože vy ty vize dokážete vyšťourat. Dokážete je vyšťourat. Tečka. Tak jo, tak takhle promluvili karty pro vás, no já se budu těšit někdy. Naslyšenou příště. Pa, pa.